3, 2. Takže čudli, vítejte u našeho nového videa. Dneska to bude let's play z Minecraftu. Vůbec jsme nehráli za kamerou, takže... No, jenom jsme sklidili pole. Jenom jsme sklidili pole, to není vůbec nic. Takže teď můžeme... teď můžeme... A vidíte, že tady máme bezdomovce. Kolik máš bombů? 9, mě to neubývá. Jo, takže máme 2 vlny, ještě jednu a budeme mít 2 postele. Právě, když jsem si to celou dobu říkal. Já jdu pro... Když máme teda už ty ironové meče a krumpáče, tak můžeme jít teda do... Počkej, já to tady jít zase na vůni. Ne, musíme jít pro tu jednu ovcu, aby jsme mohli pak... Budeme spát, aby jsme... Já to tady zatím sklidím na boli, jo? No, tak já tady furt hledám a ona tady nic není. Ono tady nic není. To je normálně... Víš, kolik už máš hnějích? Máš? 5 a 2 normální. Já mám 4 normální. Ne, mě chybí jedno maso. To ne. Hej, jestli nenajdem, ta bezdomovče, jestli nenajdem tu ovečku. To je někde. Hej, moje ovečky. Turko, já jsem si to na bolu nevěděla. Ale z mojich kostí. No, mě to neubývá. A Míšo, dej to do čestky, jo, prosím. Ne, já si to vykrásím chleba. A rozdělím to. Jo, já mám 34 slámy. Jo, tak mi to hodí a to vytvořím chleba. Tady je ten. Chleba. Já mám 11 chleba. Počkej, já mám 6, tak jak to rozdělíme na polovinu? Takže... Rozdělíme to na polovinu. Kolik máš? 6. Takže 8 a 8. To jde 2 do česky. Máš to tam? Jo, já si můžu udělat boty. Jo, tak už začneme přes 2 minuty. A furt hledáme marně ovcu. Takže jestli nenajdem ovcu, tak Ne, nejde. nám napište do komentáře, jestli jsme kreténi nebo ne. No, jsme kreténi. Protože jestli ho nenajdeme, tak tady kámoš se nemůže vyspat a bude se muset odhlásit. Ne, a budeme muset... No tak budeme těžit. Jo, běžte žít, a tady budu hledat ovce. Kde máš ty ještě? Vedle baráku. Takže příště bude 7. díl, pro něho bude 2. Já potřebuji torčky. Torčky mám u sebe 36. Tady hledám, jestli tady... Jeskyně nová. Já vím. Pojď sem. Ale ne, já potřebuju, aby jsme mohli... Tady zabiju koně, nebo mám ho nechat? Nevím, prostě tu ovcu potřebujeme, já nechápu. A kde byla ta jedna ovce? Jo, padly mi z koně 2 kůně, super. A nebo musíme zabít pavouky, aby jsme měnili. Tady se kovin určitě dostává z vody. Aby tady nebyli vodem tady. Počkat! Tady určitě bouchl creeper, co? No. Já jsem dět v šově. Ovce! Kde? Tady, vidím ju. Bílá. Jo, tu po ní taky. Já taky. Pojď. Hej, tak pojď vyrobit postel, ona je skoro noc už. Pojď, dělej. Co, vypíkáš? Jo, dík za maso. Jo, já jsem trošku další, ale to mi nám nechce. Tak mi dej 3 dřeva. 3 dřeva máš v tým a jinak vlny jsou v tom. A postav to... A to maso mi tam nech, jo, v tém. Jo, jsem to zebral. Aha, tam je ještě jedno. Já tam... Počkat, takže dej to do toho. Udělej postel a dej ju jak kdyby na druhou stranu, naproti mě, aby jsme viděli sebe, jak usínáme. No takhle ne. Právě že... Podívej se, jak takhle. To nejde. No tak zatím se vysmíme tak. No. Tak to přemýšlím. Už natáčíme přes 4 minuty, takže myslím, že dneska vyjde ještě 7. Tak teď to přemístím. Víš co, dej mi to tu postel do čestky. Já vím jak. No, dobré, tak půjdu zatím. Tak mi tam dej ty torčky. Kolik? 11 tam máš. Jo, podívej, jak jsou ty postele
Ty tak, jak jsme to chtěli. To je úplně epický. Jo, to je tak, jak jsme to dělali. Já chtěli. Já jdu teda Takže natáčíme přes 5 minut. To je úplně epický. Jo, takže pak počkat. Počkej, jako ty doly. Jestli jsme našli opuštěný doly. Ne, tak to ne. Jako to sorry, jestli jsem tě zklamal. Tak to hodně, ty vole. Tak máš problém, vole. Tady to máš. Sorry, to bylo omylem krumpáčem, já jsem chtěl těžit vedle tebe. No, jasně. Takže mám už aj kyblík. Jo, to super, ale ne, máš hlavu. Já půjdu za tebou, ale furt nás tady otravuje nějaký vedle mě. Takže už natáčíme všechno. Počkej, já ti hodím počkej, já ti hodím torčky a ty mi budeš svítit. Takže za 3 minuty budeme končit. Tak mi osvětluj, Kubine. Svíť. Svíť. Takže příští díl bude asi za 5 minut. Takže už natáčíme 6,5 minuty. Takže teď, jestli se k nám připojí takový bezdomovec, tak to... Takže máme ironové, já mám ironové meč, takže už natáčíme přes 6,3. Tam je hlína. To bude někde u země, ne? Či bezdomovče. To bude zase někde u bezdomovce. Počkat, já jdu ven, jo. Pojď mi hodit ty, čím jsi udělal tu trávu, čím jsi to obili. Jo, bouny, jo? Já ti ukážu, že ti nebude umývat. Hoď mi ho. No, to. Koulí. Aj semínka, Au. bylo rukou. A vzal jsi to, ne? Ne, nevzal. Tak já jdu bouny lovat, jo? Já budu sklízet. Jo, a zase uděláme rozhodnutí chleba. Mám 8 chleba, kolik ty? 7. Protože jsem se musel na... Tak sklízej už tam. Co? Počkat. Enderman? Jo, to ubývá, já už nemám. Mě to neubývá. Ne. Počkat, tím pádem, kolik máš semínek? Já to 7. A já jenom 10. To znamená... Co to tady je, ten strom? Nech je tam na okrasu. Nech je tam na okrasu. Jo, tak je tam... Ne, to je úplně hezký. Takže pro toto video by to mohlo být všechno. Já tady zatím budu zabít zvířata. Takže pro toto video to bylo asi všechno. Takže zatím... Ale tady